musím spít. To je jedno, je třeba. Co má? Víš, já nechci být nahraný, vole. Nejseš natáčený. Já nechci být známý, víš co. Nejseš natáčený. To nebudeš, my ti rozkostičkuje hlavu. Jo. Zavolám, nebo přijde, prostě řek, snad mi to tak vyjde. Doufám, že si sám svůj klid neovládám. Zmizela moje víra, na lásku se přece neumírá. Tak dál se ptám, proč mě nezajímáš. Na strach se nevymlouvám, úsměv jde předem zdám. Tak měl jsi mě vůbec rád, to nedovolím, vím, že můžu řvát. Nebudu v koutě stát a jen se loupě ptát, yeah. Tak měl jsi mě aspoň trochu rád. Kurva text, ale dobrý, ne? Jo, hej.